srpnu letošního roku, konkrétně ve dnech 16., 17. a 18. srpna 2024, se na okrese Plzeň-Sever v plzeňském kraji konalo cvičení skupin dobrovolníků Sdružení hasičů Čechmoravy a Slezska a dalších dobrovolnických organizací zaměřené na likvidaci mimořádných událostí většího rozsahu. Hlavním organizátorem celé akce, celého výcviku, bylo Sdružení hasičů Čechmoravy a Slezska, Ústřední odborná rada ochrany obyvatelstva a Ústřední odborná rada represe. Námětem výcviku bylo likvidace mimořádných událostí velkého rozsahu typu povodeň. Zasahující dobrovolníci však neřešili události týkající se bezprostředního ohrožení osob a majetku, což přísluší jednotkám požární ochrany, ale další situace, které je nutno řešit skupinami dobrovolníků. Ku příkladu záležitosti ochrany obyvatelstva, krizového řízení a tak podobně. Dobrovolní hasiči ku příkladu spohotovostňovali účelové zařízení civilní ochrany města, podíleli se jako pomocníci na stavbě povodňových stěn a další. Členové sboru dobrovolných hasičů rovněž zajišťovali týlové zázemí a týlové zabezpečení, včetně stravy, jak pro zasahující hasiče, tak pro evakuované obyvatelstvo, a prakticky je dokázali zajistit po celou dobu třídenního výcviku. Společně s Českým červeným křížem pak dobrovolní hasiči zajišťovali první pomoc a zdravotní podporu všem zasahujícím, jakožto i celému účelovému zařízení civilní ochrany a evakuovaným obyvatelům.